Takže dobrý den, já se pokusím stručně shrnout, k jakým výsledkům jsme dospěli v široké pracovní skupině, kde jsme teda na popud vlastně správy Národního parku přemluvili ministerstvo, aby ustanovilo pracovní skupinu, která měla ve opravdu kratoučkém termínu září až listopad 2023 vypracovala zprávu, která se jmenuje Faktory vzniku a šíření požáru v Národním parku České Švýcarsko. Byl to široký tým odborníků, který tady jmenuju. A já bych chtěl první říct, že já teda vůbec nejsem žádný odborník na požáry. Teda v žádném případě. Já jsem se sice vždycky zabýval horskými lesy, ale spíš tý úplně druhé strany, z té vody, rašeliniště a určitě ne teda požáry. Ale já to teda řeknu celý, jo, jak to bylo. Protože Andrej Hertl řekl, hele, měli bychom udělat nějakou, ministerstvo mělo udělat nějakou zprávu. A ty seš nově jmenovaný člen vědecký rady ministrině, tak to navrhni. Tak já jsem to navrh, aby ta komise vznikla. A oni mi řekli, tak ji sestavte. Jo. Takže prostě touto metodou padajícího toho jsem se stal šéfem pracovní skupiny k tématu, kterému vůbec nerozumím. Jo. Ale naštěstí se mi podařilo teda poměrně rychle sehnat dokupy partu lidí, kteří tomu na rozdíl ode mě rozumějí. A na té zprávě jsme teda usilovně ty 2 měsíce pracovali. Já si to můžu posouvat sám. A teda ještě určitě to tady zaznělo a zazní, ale něco, co bych tomu mohl říct aspoň já. Prostě v České republice se od začátku 60. let v průměru oteplilo o 2 stupně Celsia. Jo? To je věc, kterou vždycky musíme v tomhletom brát v potaz, protože to samozřejmě zvyšuje to riziko těch požárů všude, nejenom v Českém Švýcarsku. To souvisí s tím, že tady jsou data z Klementína, teda z roku 1840 do současnosti, že se současně nemění množství srážek. To absolutní množství srážek je pořád stejný. A ty 2 stupně navíc znamenají, že v té krajině nebo vůbec strašně roste evapotranspirace. Prostě potenciální evapotranspirace, což je ta křivka, což je tak, jež, pardon, co jsem máš v té modě. Já si to udělám. Ta potenciální evapotranspirace z nějakých 800 mm prostě v 19. století vzrostla na dnešních 1200 až 1300 mm, čili ten tlak na tu krajinu, na to vysychání, je prostě obrovský, je enormní. A já se teda skoro divím, že něco tak velkého nechytlo dřív, jako už v těch 90. letech a v těch nultech, protože se to jako prostě k tomu sunulo, že třeba nevznik nějaký obrovský požár na Českomoravské Vysočině nebo na Severní Moravě, když tam ten kůrovec jako žral ty lesy na veliko, ty lesy tam stály jako nestěžený, nebo se tam prostě byly tam tisíce kubíků dříví prostě položených okolo cest, který nikdo nechtěl koupit, prostě tam bylo paliva neuvěřitelné množství, nic nechytlo. Já si myslím, že to je náhoda, že to není nic jiného. Jako. A statistika zapracovala až v tom Českém Švýcarsku, kde to teda chytlo moc. Samozřejmě požáry na území České republiky či bývalého Československa jako byly, to není pravda, že nebyly. V roce 92, což není tak dávno, okolo Malacek schořelo 1000 hektarů hospodářského lesa. Zeleného borového hospodářského lesa, prostě v té záhorské nížině, bory na pískách, 1000 hektarů, které chytlo, byste řekli od čeho? Od samovznícené silážní jámy. Jo. Takže tam prostě schořelo 1000 hektarů lesa, všude cesty, byl to vojenský prostor, nikdo ničemu nebránil, schořelo to na prach. V roce 2012 v Hodonínské Dupravě schořelo 200 hektarů, zase bory na pískách, hospodářský les. A v roce 2022 v Evropě schořelo 860 tisíc hektarů les. A už to nic není? Jo. A tohle to jsou data teda z satelitu Evropské unie, z Kopernika, tohle je střední Evropa. Vidíte, že prostě těch požárů je tam mnoho, zdaleka nejenom ten jako náš uvozovka, který je tady někde. Teď jak se otočím, tak na to nevidím. Ještě dolejc, Dresden, jo, tady je Český Švýcarsko. Vidíte spoustu požárů všude okolo. Když se podíváme i na Jižní Evropu, když zahrneme Jižní Evropu, tak vidíte, že to množství požárů dramaticky roste. Ale ty požáry, prostě spousta požárů jako ve Skotsku, v Irsku, ve Skandinávii, sice samozřejmě ne tak rozsáhlej, ale jako prostě v Evropě v poslední době hoří velmi běžně. A říkám, že zrovna chytl ten národní park do jisté míry považuji za náhodu, jako za shodu náhod. Jo. Tady ještě jsem dal takový obrázek, kdy
tady vpravo je teda rozsah požářiště v Českém Švýcarsku, který jako znáte. A tady je ve stejném měřítku požár, který vypukl v Německu, severně od Norimberka, který je v podstatě úplně stejně veliký a o kterém jste určitě neslyšeli. Jako jo, kde schořelo 1000 hektarů, překvapivě zase ve vojenském prostoru teda, jo. Kde jsou prostě cesty, kde je to všechno průchozí, tak tam schořelo 1000 hektarů úplně skoro stejně velkých jako u nás. Vidíte, že to dokonce mělo i takový satelitní požáry okolo, jo. Že to tam lítalo bez pochyby mnohem dál, ještě než to lítalo v tom českém Švýcarsku, jo. Takže jako chci tím říct, že jako určitě to, že vznikl požár v českém Švýcarsku, není nějaká vina toho, že tam máme národní park, ale je to prostě čiročirá náhoda. Tak, tady nějaký data z toho Českého Švýcarska. Jak jsme v těch požárech neskušení tady v té oblasti, že jo, tak všichni přičítají ten požár těm suchým stromům, který tam stály. Ale lesní požáry nevznikají tak, že by někdo zapálil jako ten strom. Lesní požáry vznikají na zemi. Vznikají prostě zapálením hrabanky, zapálením opadu, jo, to není to, že by prostě hořely ty větve. A tady teda, když vidíte, hlavně chci upozornit tady na to, tady je prostě průměrná denní objemová hustota v 0 až 15 cm pod povrchem přímo z Českého Švýcarska, protože tam botanický ústav jako má dlouhodobý sledování. A tady vidíte, že tohle je vlhkost souších v tom suchém lese, tohle je vlhkost holiny, která je mírně nižší. Ale hlavně tohle je sucho v hrabance v tom takzvaném živém lese. Ta hrabanka v tom suchém lese je v suchých periodách jako daleko suší, protože ty stromy tu vodu veškerou dostupnou prostě vytranspirujou, co jim síly stačí, aby se zachránili sami sebe. Takže jako největší sucho, když je v létě sucho, je v zeleném lese. Jo. A tam taky jako na takovým jako, že jo, postavoviště bylo heterogenní, tak tam někde ten požár teda vznikne. A teď vám chci ukázat jenom jednu věc, která se v České republice udělala poprvé vlastně. A to byla kalibrace amerického modelu FLEMAP, který na základě, když tomu modelu dodáte prostě spoustu dat, tak on vám nasimuluje průběh požáru v tom území. Jo. Je tam prostě potřeba dodat to, co vidíte všechno tady. Musíte mít digitální model terénu, sklon terénu, orientaci terénu, kornový zápoj, palivové typy, to znamená, co tam leží za možnost toho, co může hořet, porostní výšku, nasazení korun, celkovou hustotu, je to prostě spousta parametrů, který musíte mít a který se v poměrně krátké době, jinak tady ta mapa, to je že, celý národní park, tady je to černě ohraničený, je to požářiště, jo, to je ta schořelá část, jako jo. A vidíte, že, asi tam kliknu, jo, že když teda opravdu pak všechny ty věci do toho modelu dodáte, tady je třeba teda, tady jsou sklony, tady orientace svahů a tady je to nejdůležitější, což je, nemohli se dát dolů teďka po změnu zase ten zespoň lištu. Jo, zkusím nedost. Určitě je úplně dolů. Jo. Kdy? No, tak tam zase není vidět ten... Nejde. Tak jdej zase nahoru. Tam zase není vidět ta legenda. Tohle je teda nasimulovaná skutečná situace, která tam v celém tom národním parku, teda hlavně okolo toho požářiště panovala. Kde tady jsou ty palivové typy, takzvaný, jo. No, to zelený je les, to je prostě různý typ lesa, jestli má hrabanku nebo nemá hrabanku. Tohle jsou nějaký travní porosty, ale to, co je tady důležitý, je tady ten poslední typ a to je, že tam prostě na většině toho území skutečně už byly ty souše, jo, že tam prostě opravdu těch souší bylo jako značné množství stojících. Tady to je vlastně holina, to je ta jediná velká holina, která tam byla. A tady teda vlastně, pardon, abych mě pecal. A když se teda všechny ty parametry nasimulujou, už to nejde. Možná, že jsem teď. Už. A ten model se teda spustí, tak tady jsou jako tři simulace, protože ten model je takzvaně stochastický. To znamená, že vy máte ty podmínky, které jako zadáte tomu modelu jako ty počáteční, k tomu ty parametry toho území a pustíte ten model a on stochasticky, prostě to znamená náhodně, prostě vždycky začne v tom místě, kde jste mu řekli a běží tím územím prostě náhodně, tak jak
mu to dává ta startovací pozice. Takže vlastně dostanete sérii jako různých modelů pro individuální ty jednotlivé simulace, které mají identické počáteční podmínky, jo? Ale prostě můžou se šířit jinak, protože ten prvek té náhodnosti je tam prostě samozřejmě přítomný v tom modelování. No a vidíte, tady to je situace, kdy tam je to, co v tom území bylo. To znamená, kdy tam stály ty souše, kdy tam byla ta mozaika toho živého lesa. A vidíte, že ty scénáře jsou jako prakticky stejný. Jo? Já tady nechci jako říkat ty hodnoty. Prostě tohle, to, co je tady, je postup hoření, jak rychle ten požár postupoval. Tady je to místo, kde ten požár vzniknul. Vidíte, že tam ze začátku postupoval velmi pomalu, jo? Ale že se pak ta rychlost toho požáru jako zvyšovala, což souvisí zejména teda v tomto případě s větrem, protože tam byla jako významná složka toho, že začalo jako hodně foukat. A protože ono je to jako, to údolí je otevřený od západu k východu, čili přesně v tom převažujícím směru větru, je to takový kanion. Takže tam samozřejmě to mělo jako významný vliv, to, že jako to rozfoukal ten vítr. To druhý je prostě ten postup v hodinách, teda takhle vlastně, jo, jak to postupovalo časově. A míra šíření je teda tady ten druhej. Vidíte, ale to, co chci na tom dokladovat, je, že ty simulace jsou prostě velmi podobné, to znamená, že ty simulace toho modelu jsou důvěryhodné. Jo, abych tak řekl, že vám to prostě nevíde pokaždý jinak. Jo, že to jako jde dobře na sebe. Takže tady tím modelem se podařilo celkem dobře vlastně nasimulovat ten požár zhruba v tom rozsahu, v jakým vzniknul. Jo. Chtěl bych říct, že se tam nijak nesimulovalo hašení. Protože jsme o tom hašení, nebo kolegové, kteří to dělali, té práce Mirka Trnky z CzechGlobu, zejména Emil Činčela a kolegové z IFERu, jim jako dělali ten přehled těch palivových typů. A že teda vlastně, přestože tam my jsme neměli žádný údaj o tom hašení. Hasiči se s náma prostě nebavili. Jo. Že oni sami si udělali vlastní zprávu, kterou posléze teda udělali, ale nic moc do ní nenapsali. Jo, takže ono z toho tak malinko vyplývá a mně to přijde samotnému divný, že to hašení mělo na to šíření toho požáru vlastně jako velmi malej vliv. Jo, že to jako překvapivě na to nemělo zásadní vliv, když se tam hasilo hodně, že to všichni víme. Jo. A nemyslím si, že by se nemělo hasit, ještě opakuju. Jo. Takže to byla ta simulace s tím, jako, jak to tam opravdu bylo. A ještě teda potom se udělala jedna simulace, protože když se jako neustále mluvilo o tom, že tam problém bylo to dříví ponechaný mrtvý, tak se udělala simulace, kdyby tam místo toho suchého dříví byly holiny. Kdyby to bylo prostě po lesnicku správně stěžený, jo, a že by tam teda nebyl suchý les, ale byly by tam holiny, jo, kdy prostě tady to potom vidíte všecko to, co je žlutý, tak jsou prostě jakoby holiny. No a co je na tom teda nejzajímavější, že když se ten model pustil na ty holiny, tak on ten postup hoření a ta míra šíření byla ještě větší než s tím suchým lesem. Jo. Protože zřejmě je to tím, že skutečně ty holiny by byly čerstvé. Jo. Nebyly by to žádný holiny zalesněný 10 let, kde už by byla prostě ta hrabanka mezi tím jako zdekomponovaná. Jo. Ale že to opravdu byly holiny, kde bylo prostě pořád spousta jehličí, který jako bylo hoření k té dispozici. A vlastně ten požár by to celý sfouknul ještě daleko rychleji, než v případě toho teda započítání, a ono to zdechlo. Něco jsme překročili, asi jsme překročili nějakou dobu. Možná. Tohle nefunguje, no. Tak. Asi jsme moc dlouho povídali, promítali moc dlouho. Asi jo, nevím. Tam je tady nevím, tak asi to nech jako pracovat. Jo, počkej, dobrý, je to. Jo, dobrý.
Výborně. Počkám, až to trošku zesvětlá, ale já už jsem to všechno řekl. Že třeba ta míra šíření toho požáru by byla na té holině mnohem rychlejší. Jo? Že by prostě postupoval po té holině ten požár daleko rychleji. A že by vlastně do jisté míry ten požár, když je to naprosto kontraintuitivní, že by byl vlastně jako horší v tomhle případě. Tohle to, a já teda to dopovím, protože já už jsem na konci, já už jsem do toho nechtěl říkat moc. Jo, takže tady je takový aspoň nějaký obrázek, ale tady pan kolega byl obrázku spousta, jo, že prostě vlastně takováhle vyklizená holina jako schořela jako mnohem rychleji než ten v uvozovkách suchý les. Jsem tady nějaký krátký shrnutí, že teda to se tady říkalo, určitě budou kolegové říkat, že to je historicky a přírodně vysoce citlivý k požáru v tom území. Že jo? To jsem sice neříkal, měl jsem k tomu nějaký slajdy, ale aby to nebylo moc dlouhý, tak jsem to neukazoval, že ten oheň byl nakonec schopný překonat všechny typy lesa bez ohledu na předchozí management či hašení. Jo. Lesnický management, evidentně ten předchozí, nehrál v tom šíření požáru žádnou významnější roli. A ten FLEMEP, teda tady ten model, ukazuje rychlejší šíření a vyšší intenzitu požáru na holinách ve srovnání se stojícími soušemi. Tak to je za mě všechno. Děkuji. On je tam nahoře ta lista. Jo.